Dobrý den, vítám vás u dalších zpráv PND TV, televizního kanálu Pro náš dům, který je určen pro každého, kdo chce užívat naše bytové i nebytové budovy moderně, bezpečně a ekonomicky. Dnes jsem se zeptal paní ředitelky Radky Vladíkové, ředitelky Svazu měst a obcí, a pana Ivo Bílonohého, jednatele Sdružení tajemníků městských a obecních úřadů České republiky, na to, jak hodnotí současnou situaci, co je podle nich nejnáročnější. A také jsem se jich zeptal, jestli je čas dívat se i trochu do budoucna, přesně řečeno na opatření související s minimalizací dopadu potenciálního sucha, které velmi hrozí. Zeptal jsem se také kolegy Ladě Hrdličky, co by doporučoval v současné době, abychom v rámci našich bytových budov dělali, čeho se máme obávat a čeho se již obávat nemusíme. A úplně na závěr těchto zpráv vysvětlím důvody, proč jsme se rozhodli semináře Inspirace pro náš bytový dům realizovat až na podzim. Tak a v tuhle chvíli vím, že jsem již ve spojení s paní ředitelkou Radkou Vladíkovou. A paní ředitelko, chtěl jsem se zeptat, co je podle vašeho názoru v tuhle chvíli pro města, obce nejnáročnější, nejsložitější v návaznosti na nouzový stav pandemii COVID-19? Dobrý den i vám. Ve stávající době jako největší problém vidím takový legislativní chaos, kdy se mění různá nařízení, sdělení ze dne na den, mnohdy i z minuty na minutu. Jsou mnoha sdělení, která jsou mediálně prezentovaná na tiskových konferencích vládou, ale nejsou vládou mnohdy projednaná, jsou to jejich úvahy a záměry, následně nejsou schválena případně parlamentem České republiky, a tak občané, stejně tak i starostové, primátorky a starostky nevědí, jakým způsobem se mají chovat, jak svolávat různé aktivity, kolik občanů v který den může přijít, nemůže přijít. Doufám, že tato situace se co nejrychleji uklidní a bude jasno a bude zřejmé, jakým způsobem se máme vracet do běžného života. Druhá neméně závažná otázka je finanční predikce. Neboli kolik mohou města a obce očekávat, že jim přijde peněz do rozpočtu nebo na účty z rozpočtového určení daní a tak dále. Tam považuji další velkou neznámou, která může výrazně ovlivnit vlastně investování měst a obcí, správu měst a obcí a rozvoj jejich. A je v této složité situaci čas řešit i jiné záležitosti? V tuhle chvíli by mě zejména zajímala situace s suchem, potenciálním suchem, které hrozí. Musím říct, že starostové města obcí jsou výborně připraveni na investiční akce, mají připraveny projekty na zadržování vody v krajině, mají připravené projekty třeba na výstavbu vodovodů a kanalizací, zásobovat občany pitnou vodou a tak dále. Jsou to projekty, které jsou připravovány dlouhodobě, protože o přicházejícím suchu víme již delší dobu, nicméně záleží na tom, jakým způsobem bude možné tyto akce pak ufinancovat. Druhou neméně důležitou otázkou je, zda bude dostatek pracovníků k tomu, aby pak stavební díla mohla dokončovat nebo mohla stavět. Takže doufám, že všech se vyřeší. Nicméně pravdou je, že může sucho být výrazně větším problémem než COVID a jeho následky. Co je velmi důležité sdělit, opětně je vyhlášený projekt nebo dotační titul Velká dešťovka, kdy mohou u Státního fondu životního prostředí města a obce žádat o dotaci právě na zadržení vody a pak na její zpětné využití ve městech, na zálivku, veřejné zeleně nebo na jakékoliv další využití právě v obci v Intravelánech. Takže je připravena i vláda, jde o to jenom už vrátit se zpátky do normálního stavu běžného fungování
a zase začít. Nicméně musím říct, že většina starostů a starostek své aktivity investiční nezastavili a mnohé pokračují dál. Takže kdybych to zhrnul, dá se říct, že vlastně města, obce, starostové, starostky s tou připravení snaží se v dané situaci řešit maximum, ale opět bohužel hodně bude záviset na tom, jak to vlastně zvládne vláda a parlament České republiky. Takhle, abychom to neházeli jenom na vládu a parlament České republiky, záleží to i na odpovědnosti každého občana, jak zodpovědně se bude chovat, zda se koronavirová nákaza bude nebo nebude šířit populací, zda opravdu budeme dodržovat nastavená pravidla, abychom minimalizovali případně druhé nebo kolikáté kolo pandemie, abychom se znovu nedostali do této situace. Těch okolností bude opravdu velmi mnoho. Záleží na tom také, co příroda, zda to sucho bude takové, jaké se očekává, jak se bude vir šířit. Těch neznámých je příliš mnoho, budeme to muset řešit. Je to vlastně taková výzva letošního roku, jak tohle všechno zvládneme. Paní ředitelko, já vám moc krát děkuji za odpovědi a v tuhle chvíli jsem již v kontaktu s panem Ivo Bělonohým a zeptám se ho velmi podobně. Pane jednateli, v čem vidíte největší problémy pro města a obce v tuhle chvíli pandemie? Současná doba je samozřejmě složitá díky celému nouzovému stavu a všech mimořádných opatření. Nejhorší je pochopitelně boj se samotným koronavirem, ale osobně za něj hned stavím chaotický způsob vládního krizového řízení, kdy při vedení městských a obecních úřadů jsme paradoxně zatím celkem bez větších problémů zvládli zavést různá ochranná opatření, nezbytný výkon veřejných služeb a správy pro naše obyvatele, podnikatele, další naše klienty. Velkou část úředníků, těm jsme zajistili podmínky pro výkon práce z domova na takzvaném home officeu, takže mohli pracovat dál, i když samozřejmě ve stížených podmínkách. Věnovali jsme také pozornost jejich vzdělávání v nějakou elektronickou dálku formou, různými webináři nebo e-learningovými kurzy, aby se potom po návratu na svá pracoviště mohli věnovat plně své nuceně přerušené práci. A o dost složitější ale je aktuální postupný návrat do normálního stavu, protože desítky nebo spíš stovky zákazů, omezení, nařízení a současné postupné uvolňování opatření ze strany vlády a centrálních orgánů vedou k chaotické situaci, kdy se jednotlivé podmínky mění prakticky každý den. Některá opatření si dokonce navzájem odporují. Musíme proto neustále hledat různá řešení, kompromisy, tak abychom dodrželi všechny právní předpisy, ale hlavně abychom poskytovali veřejnou správu lidem v maximálním možném rozsahu a komfortu. No a co osobně vidím jako úplně nejdůležitější a nejproblematičtější, tak je další etapa v době takzvané postkoronavirové, kdy budeme muset překlenout asi dost dlouhou dobu, než se zpamatuje ekonomika, finanční zdroje pro města, pro obce a než se obnoví sociální úroveň a vztahy obyvatel a budeme moct veřejné služby všechny vrátit do běžného stavu. Na tom budeme muset všichni společnými silami určitě tvrdě pracovat. No a asi tušíte, že padne otázka na sucho, čili je prostor, je čas připravovat nějaká opatření, která by minimalizovaly dopad horka a sucha? No ono to není o tom, jestli je na to čas nebo není na to čas. Ono to chvilku teď vypadalo, že nejdůležitější je pandemie, což samozřejmě asi ano. Nicméně, jak jste sám uvedl, tak příroda se v posledních týdnech sama opět přihlásila. A tak, jak jsem slyšel různé odborníky, tak se přihlásila s mnohem větší silou a dopady, než tomu bylo do posud. A to, že schází voda, už vědí nejen obyvatelé venkova a menších měst, ale začínají to pociťovat i obyvatele velkých měst, kde, co já vím, tak obce už poměrně dlouhodobě řeší získávání podzemních nebo povrchových zdrojů a zásobování vodou.
a z velkých větších měst, tak ta nejzodpovědnější připravují své adaptační strategie a projekty na zadržování vody ve svých centrech, ve svých intravilánech. No ale já jsem přesvědčen, že je potřeba ještě dalekosáhlejší osvěta, zdůvodňování potřeb, sdílení příkladů z celého světa, jak se dají dělat opatření, tak aby právě se většina měst připravila daleko komplexněji a pečlivěji a podrobněji a začala s jejich realizací hlavně v rámci celé republiky, nikoliv jenom ojedinělé. To nám příliš nepomůže. A tady já vidím určitě potřebu systematičtější metodické podpory, technické podpory ze strany států a nejrůznějších odborných institucí. No samozřejmě také hodně velké finanční zdroje. A tady já doufám, že ekonomické dopady v té současné pandemie, o které jsme hovořili, takže nezamezí realizaci v opatření proti suchu. No a v neposlední řadě na obcích bude i úkol, nebo je úkol osvěty a vzdělávání obyvatel a podniků na území obce pro efektivní hospodaření s vodou. Bez toho to totiž vůbec nepůjde. I vám, pane Bělonohý, moc krát děkuji za velice zajímavé odpovědi a ptám se kolegy Ladě Hrdličky, prosím tě, co bys doporučil, že by bylo nejoptimálnější v tuhle chvíli v rámci našich bytových domů realizovat, dělat a podobně? Ve stavu nouze se život ve společnosti změnil. Život v bytových domech také. Bylo a je potřeba udržovat místa, kde se lidé pohybují a kterých se dotýkají, v průběžné čistotě. Tato odpovědnost vyplývá ze zákona o ochraně zdraví, ale hlavně je to odpovědnost statutárního orgánu i každého jednotlivce, čili každého z nás. V čem tato odpovědnost spočívá? Dezinfekce společných částí by měla být v bytových domech prováděna v rámci běžného úklidu domu. Jedná se zejména o kliky, zábradlí, madla, tlačítka, rámy dveří, zvonky, výtahy. Bydlící v bytových domech, ale i návštěvníci, kteří vstupují do domu, by měli používat roušky či jiným způsobem mít zakrytá ústa a nos. Na druhou stranu, přes všechna opatření není důvod obávat se příchodu cizích lidí do domu v rámci provádění údržby nebo servisních prací. Pro tyto pracovníky platí stejné podmínky, to jest dezinfekce rukou, ochranné prostředky, roušky, rukavice. Již nyní můžou v rámci výkonu povolání tito pracovníci vstupovat do bytových domů a do jednotlivých bytů. Nejpozději od 25. května budou uvolněna všechna opatření, včetně vstupu do vnitřních prostor restaurací anebo otevření nákupních center. Takže i pro ty nejopatrnější je jasné, že po 25. květnu je vhodný čas na údržbu domu a jednotlivých bytů. Například na servis oken, které si to po zimě, pravděpodobně i po mnoha letech, rozhodně zaslouží. Laďo, moc krát děkuji za zajímavé odpovědi, za zajímavý názor. A v tuhle chvíli si dovolím vysvětlit, proč jsme se jako spolek pro náš dům rozhodli realizovat semináře Inspirace pro náš bytový dům až na podzim. Ano, je pravda, že vláda uvolňuje ta nejtvrdší opatření, čili to vypadá, že v brzké době bude možné realizovat akce až pro 100-500 účastníků. Tady si však musíme uvědomit jednu věc, že se to váže na kapacity sálu jako takových a bohužel i na finanční prostředky. Sály a místa, která jsme zabezpečili s kapacitou posluchačů zhruba 30, 50 až 100 v některých místech, při zabezpečení nutných opatření, čili vzdálenosti, hygieny, větrání, dezinfekce a podobně, mají ve své podstatě tu kapacitu třetinovou. A to, když by to šlo velice dobře. Z toho nám vyplývá, že vlastně máme prostor pro nějakých 8-15 posluchačů. A určitě nám dáte za pravdu, že takový seminář v našem případě by určitě nepřinesl to, co všichni očekáváme. Přinese informace, ale určitě ne to sdílení informací a komunikaci mezi vámi a předávání si informací navzájem.
Toto je ten hlavní důvod, proč jsme se rozhodli, že semináře, pokud se situace nezhorší nějakým významným způsobem, včetně plánovaných konferencí, přesuneme a budeme realizovat až na podzim letošního roku. Takže tolik pro dnešní vysílání. Já se s vámi se všemi loučím. Přeji vám krásný den, ať se dobře daří a na brzkou viděnou. Naschledanou.